No vidíš, no řekni, jestli si, kde stojíš teďka. No. Já vidím, že běžíš na místě, no běžíš tady, krásně. Teď tě dostali. Mě? No. Ne, já stojím a žiju. No tak přede mnou si teďka klečíš a ubývá ti život. Aha. No až teď se posunul za mnou. Za mnou. Já stojím, no nevím. Já normálně stojím za ním. Ale něco mi ubírá životy. Teď to zrovna nahrávám, takže až... Teď tady dělám salto. Dvakrát zase. Až, no uvidíš. Hlas přičíš taky, tak... A... Ale granát, jsem mrtvej. Co? Rád na granát? No ne, teďka umřeš. Já jsem mrtvej úplně. No, teď si umřel. Another agent has joined your team. No, už to máme, hoze. Já se nechám zabít. Tak. Pojďte mě dodělat. Stateční rytíři. Jo, ty jsi přišel ještě. No jo. Tak ty proč o to bude teď. Ale často na to je tady toho. No. To je fajné. Já jsem tak rád, že to můžeme hrát dobře. No já fakt Ubisoft. Tak. Dobrý, tak. Počkej, já se jenom objevím a